Sarei riuscito a mia risposta, no? Tak, a teď pojďme skála. Jo, tady je skála. Jo. To je Montýriš a vedle toho je... To je fakt jako to. Co? Nevím. Já taky nejde, to je někdo napsaný. Tak naučila jsem se, jak se poslepu dá všecko jako ohmatat, jak to všecko vypadá a je to úplně jiné, než když to vidím. Nejzajímavější jsou na ně ty rostliny, které tam žijí, protože vlastně ty vlastně zasobují nějaký jako život. Prostě vemte si jako přírodu, která vlastně jako je živoucí. A vlastně když si šáhnete na nějakou rostlinu a ty cítíte, jak ta rostlina roste. Vlastně otevřený software, otevřený hardware, že je to o komunikaci zajímavých lidí několika vysokých škol v Evropě, který na tom spolupracují. A zároveň mě napadlo využít tady tenhle technologický for na výrobu vlastních popisek v Braillově písmu. A je potřeba, aby ty rostliny se střídaly. Je to botanicky nesprávně řazeno, ale je to správně řazeno pro ty nevidomé, že je stále kontrast vysoká, nízká, vonavá, zajímavá hmatem.